rekordy v našem kraji. Oddílových rekordů na dráze a na silnici bylo v roce 2009 překonáno celkem 38, z toho byli veteráni úspěšní celkem 16krát. Superbike je taková, jakoby, takové sestavení závodů, které pořádají již dlouhou dobu Alena Cvitáková s Milanem Cvitákem. A skládá se z Rampa, Tarzana, Skipyho, Kvakoše a Borce nakonec. Takže já prosím Daniela Rábla, Dane, pojď k nám. Vítězem této kategorie. Skončilo ve finále krajského přeboru družstev v čtvrté, takže Ivana Rajkeltová, vítězka. A sedmý na krajském přeboru ve více bojí, takže určitě nadějná posila českolipských chlapů je Patrik Stupka. Takže Patriku. Thank you.
Blažen, Milena Meň, Bogi, to je všechno. Matka je mocná, no tak se nemůžu, mačka, také. Chtěl bych v krátkosti se vrátit k průběhu letošní atletické sezóny a družstva žen. To bych rozdělil na dvě části. Za prvé, to je extraliga, vlastní utkání, a za druhé je to baráž, protože to je něco úplně jiného.